Čau čau, hlásí se Kemp z obchodní lodi Nostromo. Já a tady moje kolegyně Ellen Ripleyová a dalších pár lidí tady řešíme problém. Parker si myslí, že bychom to měli udělat trošičku rychlejc, no ale největší slovo tady má kapitán Dallas, takže ten nám potom později řekne, co se bude dít a za něj půjdem. I need into the primary air shaft and trap it on the lower deck. Then Ash opens the air lock. I'll lock down the maintenance hatches where Parker, Ripley, and Lambert are tracking it on the way. Okay, let's do it, people. Tak jo, začíná nám pravá sranda. Alien Isolations, kdo by tuto hru neznal? Nebo kdo by si aspoň jednou třeba i nezahrál. Já ji mám teda hodně dlouho, plus nějaký ty DLCčka. Jsem velký nadšenec a fanoušek do Vetřelčího univerza. Takže tohleto byla jasná volba pro mě v době, kdy to vyšlo. Já tady vypnu tuhletu šílenost. Tohleto je prosím magnetofon. A dokonce i na baterky. To už dneska nevidíte. Většinou, ale kdy jsem to skončil, takže jsem se rozhodl, že si dám DLCčko. Tohleto, postradatelnou posádku. Lambertová, seš v pohodě? Jo, asi jo, hodně kouří, asi nejdem potom všem, co viděla. Takže tuto postradatelnou posádku a potom ještě posledního přeživšího, do kterého jsem nikdy nečuchnul. Nikdy jsem se nepodíval a nevím, o co tam jde. Teda jako je fakt, že nedávno jsem si dal tak 5 minut, hele, to je fléra. Abych tak nějak věděl a z toho, co jsem tam viděl, jako mě omejvali. Takže o co v kostce jde, pro ty, co neznají Vetřelce. Obchodní loď Nostromo se pohybovala na dráze směrem k zemi s asi 20 miliony tun nákladů, když jí hlavní počítač matka odklonil k planetoidu LV-426 kvůli nouzovému volání, který zachytila. Jo, zrovna tady. Fajn. Šílený fotky, je to stylizovaný do těch 70 nebo 80, teď přesně nevím. No a na tom planetoidu my jsme přistáli, aby jsme ten signál, nebo ten zdroj signálu prozkoumali a zjistili jsme, že je mimozemského původu. Je to prázdný, sakra. Nicméně v té lodi jsme našli nějakou mrtvolu nějakého, nevím, kosmonauta, dalo by se říci, hele, další fléra. A hlavně plno takových kožovitých vajec, nebo či co to bylo. A jeden člen posádky Kejno se k tomu moc nahnul a nějaký šmejt se mu přisál na obličej. Bylo to fakt děsný a my nevěděli, co s tím máme dělat. Já si tady pustím magnetofon. A zrovna mi a vlku. Tak, zhruba tak nějak v kostce. Takže byl Kejno na operačním sále, což je tady. Já se kouknu, jestli tady náhodou něco novýho není. Dallas, no. You might want to look around before you go on. The specimen seems extremely adaptable. Jo, jasně, díky, Ashi. Tak, hele, tohle se mě bude hodit, to je palivo do planetu. Bla, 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 trochu mi to nekecá. Jo, tady ho máme, šmejde. Tuhle tu věc on si přinesl na svém obličeji. Je to pravděpodobně nějaký parazit, nevíme. Jo, chvilku na něm byl. Zkoušeli jsme se to odoperovat, dělat s tím různé věci a výsledky toho jsou tady. Málem nám to rozežralo loď, on má totiž místo krve kyselinu. No a tož, což o to nebyl by to ten problém, protože ono to odpadlo po několika hodinách a zdálo se, že je to mrtvé a Kane je v pořádku, ale u večeře se mu něco stalo, on vypadal jako když se zakoktal nebo mu zaskočilo jídlo a vyrazil mu z hrudi takovej hnusnej malej parazit.
Proč tady brouzdám? Já tady hledám určitý součástky, třeba touhle tu směs B, protože budeme stavět sonický zbraně, nebo bombu, nebo tak něco takového, protože aby jsme odlákali tu velkou černou bestii, která tady běhá. No a z toho malého bestiáka, který vylez Kejnovi z hrudi, se stala obří věc, ale úplně šílená. Zabila už jednoho udržbáře a málem kočku. To je hlavní počítač, matka. Jo, tady asi nic nechceme. Jo, chceme tohle. Jasnačka. Vy si to přečtete a já si jdu dál. My tady mám... máme tady plamenomet. To budeme potřebovat. Tak, už tady máme úkol. Bože, mi se tam tak nechce. No jo. Spíchli jsme si tady plamenomet, nebo spíš Parker ho udělal, to je ten černoch. Tohle je hlavní řídící můstek Nostroma. A venku je nekonečná pustina, černá, vesmírná. O, mrazivá. A my, co máme udělat, je náš plán je takovej, že my na tu bestii půjdeme dost agresivně, nebo spíš hlavně opatrně. A budeme se snažit jí dostat do předtlakové komory a vystřelit ven. Tak, já se podívám na mapu. Jasný, a už je to tady. Je čas jít do toho. Jsem dost nervní. Horory jako takový vůbec nehraju. Většinou. Takže se u mě moc nenajde nic s duchama nebo něco takového. Tam, kde se hejbou místnosti a lítají. Aha, to je skvělější. Jo. Tak jo, no. Až tam vlezu, zavřete za mnou. Kolik mám? Já si radši ještě. Jo, dá se to. Nabijem si plamenovat pořádně. Máme kolik? 175 jednotek. Sakra, doufám, že něco najdeme cestou. Jo. Takže za mnou zavřete a... takže ano... Good luck. I'm closing the hatch behind you. Jo, užij si. Takže to nehraju, tam kde se hejbou místnosti, lítají bedny a řádí duchové, to jako moc ne, protože pak těžko spím, já spím teďka těžko už vůbec. Ale vetřelec, jak jsem říkal, to je prostě moje srdcovka. Tak jo. Uzávěr 00B1. Jsem tady, tady je server na IO, takže my půjdeme tuhle chodbu a tam. Slyším ho, sakra. No a teďka poradit, jak se mám skrčit. Pane bože. Opatrně. Motion tracker zatím nic neukazuje. Takže se musíme podívat. Jo, tady je světlice. No, tak to je hezký. Kempe, co blbneš? A do prdele. Viděl jsem ocas. Lambertová. Jo, jo. Hlavně v klidu. Já teďka musím vybrenit, sakra. Co mám dělat? Já vím, že mám tamhle to sepnout. Ale potřebuji nejdřív zjistit, jak se mám vůbec skrčovat a takovýhle věci. Jo, to je výběr. Tohle nebylo dobrý. Sakra.
Lambertová, já tohle to sepnu. Zamknu průles. A ty buď v klidu. Kurva, kurva, a je tady! Táhni, táhni ke všem čertům, zmetku. Tyhle, podívejte se, ten je obrovský! Jdi do prčic. Zmizel, jo. Bože, bože, dobře, jaký je další úkol? Jaký je další úkol? To je podlaží na stru... Já budu muset jít zas na druhou stranu. Dobrý, dobrý, kemfeklid. Teď se musím zjistit, jak se co dělá a... Jo, dobrý, tak jsem to myslím zjistil. Nice. My musíme teda projít druhou stranu. Jo, ty jsem přikrčený a zkoum... Jo, už vím. Tak jo, jdeme. Mám být přikrčený? Asi ne, že jo? Cčko? Motion tracker. To je Lambertová. Je to Lambertová. Já pevně doufám, že to je Lambertová. Pane bože! Táhni do prčic! Kurva! Kemfe v klidu. Ty vole! Ano, jsem se posral jsem se. Nejseš to ty. No, mám 1,60 jednotek. Dobře, no. Tak to jsem pěkně v prdeli. Já tady nemám ani magneťák nikde. Magneťákem to nahrávám. Server na... Do prdele. Já ho slyším. Jo, palivo. V klídku, kemfe v klídku, hlavně v klídku, tohle není dobrý. Doprčit se, dobře, já jsem se ztratil, nestratil, kemfe, nestratil ses. Vím, tady nejsou dveře. Tady jsou dveře. Sezame, otevři se a dostaň mě tam, kam potřebuju. Ty vole! Táhni! Běž, utíkej! Jo. Zvířata se snad bojí ohně, ne? Seš ty vůbec nějaký zvíře? Já už si na ně začínám zvykat, na parchanta jednoho. Ale budeme potřebovat na sonickou bombu. Nevím. Není na to čas, chuť, nálada. Nejsou na to nervy. Děláš si ze mě srandu. On jde. Kemfe, vlez tam. Dobře, pojď. Tohle je vždycky o nervy. Já si pamatuju, že v hlavní hře jsem tady šplhal a ten parchant mě naháněl. Jo, je to ono. Jo, jsme tady. To je pojivo. No, bože, já jsem čet palivo. Nic tady není. Jdeme. Jo, já jsem tak važu, pěkná kejtra. To člověka naladí. Já jsem nervní, no. Probáš živýho, zavři hubu. Tak, vy jste safe na vaše možnosti. Já si musím trochu počinžovat ty plány, musím zjistit, co jsem, kde jsem, no, jsem v prdeli, to je... Kemfe, co to děláš, počkat. Jo, tady máme vlastně různé mapy. Nebo mapy, jo, mapy, do prčic, co je? Ne, tohle nechceš, Kemfe, ty tohle nechceš. Výhodou je, že když se rejpete v těle z těch plánech, tak vás to nemůže sežrat. Ta bestie. Akorát teda... Jak to mám jako udělat? Jo, to jsou ID kartičky, ale já mám tady už nějaký nalezený z hry, co jsme s paní Kemfovou takhle dřív hráli, no, ale to už... Do prdele, dostaň se do přistávacího prostoru. Primární větrací šachta, údržbářský průles, ten zavírat nemusíme.
Jop, takže my půjdeme pravděpodobně. Já bych to vzal zpátky, hele, tady tím tunelem, tady projít touhle místností, protože nepůjdu, když půjdu tu, no jasně, přes server rovnu, po těch schodech nahoru, jo. Tak jo, hlavní je, aby ten šmejt, levitující plechovka, tady je všechno jinak, aby ten šmejt tam nebyl. Palivo, benzín. Máme? Nemáme? Kolik máme? 68 jednotek je špatný. To je špatný. Bestie, co je? No. Hlavně se tam neobjev, ty vole. Abych měl infarkt. Ale stalo se mně to, jo. Prděle, dobrý, to je slepá ulice. Je tam. A teď ty, vole. Ty svině. Ne. Zapomeň. Ne, do prčic. Chcípni. Viděl jsem jeho prděl. Máme hovno. Vážení přátelé, máme hovno. My nemáme plamenomet. Budeme trochu uvažovat. Sakra. Kde jsi? Ty jsi z druhé strany. Do prdele. A jsem v prdele. Ne. Táni, odsaď! Pane bože, to je odsaz. Běž pryč. To si se mě děláš srandu, ty vole, já nervy. Dobře. Jo. Já tady nejsem. Běž pryč. To nic není, všechno se změní. Nejdeš doufám blbě, nejdeš blbě, ale nemáš palivo. Podržením bych se schoval, to jo, on celkem blbej. Nebo asi mě neslyšel. Do prdele, beru zpátky. Je tady, já mám blbou pozici. No prčic, no jestli půjde sem, tak budu sežranej. Ne, šel do pryč! Jo, šel do šachty. Bože, nemáme tady palivo. Já chci něco to... No jasně, to by pustil jenom blbec. To je kolega, který ho zabili tady v tom, no. V tom filmu. Nevím teď, jak se jmenuje. On tady koukal tady nahoru, byla tady i Ripleyovi kočka. A ono sežral. Kámo, neměl si náhodou ten palivo do plamenometu. Hele, to je po jídlu. No jak ty palivo? Jo, já mám i tudy. Tak jdem tudy. Jdeme tudy. Otevři to. Tak, a jestli tady náhodou, čistě náhodou, boty mě nezajímají. Jestli tady náhodou nemám ten, tak jsem hajzl. Kudy? Ne. Svině! A do hajzlu! O bože. Tohle nebylo pěkný. Ty sekvence jsem nenáviděl.
písk, no, ještě tady tu pařátu. Uj. Já to hajzlu, já to budu muset udělat znova. Tak jo, no. Dáme ještě jeden pokus, prčic. Jo, ale jsme tady, dobře, dobře, samozřejmě prázdný, no jo. Tak já přišel odtamtať, jo, tak to se dá. Hele, to jsem rád. Samozřejmě ten nemá nic. Možná bych taky mohl používat trochu ten motion tracker. Och, víť. Když vidím, že jde odtamtať. Kepe, co děláš? Zas tě sežere. Jasně, už jde. Ty vole, zase jsem se vyděsil. Já právě proto jsem tuhle tu hru, jako jo, miluju, ale hrál jsem ji jenom jednou. Tohleto DLC, co je? DLCčko jsem hrál taky. Ale do prčic. V klidu. Kempe v klidu nemá tak dobrý vidění. Tady je voda, je to trošku rozmazaný. Ty seš v klidu a potichu. Kde si ty svinělku? Tamhle jde, ty vole. A takže jsem to hrál právě jenom jednou, protože jsem si chtěl nervově odpočinout, takže naposled někdy v roce 2017, to jsem pořídil. 17. rok to byl. Jo, ten je v prdeli. Kempe, mrkni do mapy, kde se nalézáš. A nalézáš se ve správné pozici. Potřebuješ k tomuhle tomu uzávěru, takže jdeme... Jo, tudy, tam tudy nejdu. Tak, teď si nemůžu ani posvítit. Jo. Teď na mě vybavne. Ne, dobře, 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 Kempe. Já se budu teďka už jenom plížit, já si pamatuju, že jsem to hrál na plížení. Schovával jsem se tady ve skřínkách pod stolama. Tak, jo. To je replayová. Jo, replayová. Replayová. To prdele, co mám dělat? On jde. Ne, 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 ne. Ty vole. Hele, já to rychle půjdu zamknout. Já bych potřeboval, ty vole, si to tady někde nahrát, jo, ať nemusím jít zase od tej mrtvoli. Okay? Jasně, že jsem úplně v pohodě. Mám palivo. A jsem celý nervní. Kemp je nervní, ty vole. Dělej, dělej. Jako fakt, jo. Bez paliva. Bez paliva. Pojď popřemýšlet, Kempe, co máš udělat? Dobře, nesměl bys být tak zbrklej a nervní. Nalákej vetřace do primární ventilační šachty, to znamená, že já budu muset jít tudy. Jo, primární ventilační šachtě a sem. Tohle je. Ne, vykřičník, tyjo, já nevím teďka, hele, chce to po mně, abych šel k primární ventilační šachtě. Bez nějakých uchylných těch, ty vole. Nevím, no tak jo. No tak se na to postavíme, jak... Jako co teďka jinýho mám dělat, že jo? Co to je? To je nějaká energetická tyčinka, já chci láhev benzínu. Ty vole, já jsem viděl jeho. Jdi do prdele. Do prdele! Ne! Kurva, kurva, ty hajzle, ne, tu hajzlu, au, ty vole, tohle, já ne, do prčic, do hajzlu, kurva, ach bože, ty vole, na to nemám, ale tohle dám půl hoďky maximálně, když tak příště bude další díl, tohle fakt ne, ty vole, já jsem se málem posral. Jo, já jsem to tam musel trošičku střihnout, protože... Jo, jde tamhle svině jeden. Protože se mě to...
trochu kouslo. No, teď okam, fene! No, ty se chceš nechat zabít, viď? Dobře, on jde tam tudy. Jdeme tam tudy. Tak mám zase srdce v kalhotách. No, alespoň vím teda, co on... No, nebo ne, že bych to věděl, ale tak nějak jako tuším, co on by mohl udělat. Šmejt jeden hnusný. Jo, je za mnou, je to dobrý, je to dobrý. Takže to jo, zapnu to. Vím, že tam není palivo a budu muset být, jo, kurva, opatrnej. Tady šachtičkou, tady šachtičkou. Otevři to, jo. Rychle za replayovou. Že mě to... To je dobrá odpověď. Kdybys věděla, že jsem se málem teďka poskákal, no tak bys věděla, jo. Kemfe, jo. Jasný, jo. Ripleyová, teď se nehejbej, já vím, že to je ten šmejt, on jde tudy. Jo, už se mi to začíná pomaličku, jo, teď se hejbe, to prčic ne, oni nejsou dva, to je zas nějaký pohyb Lambertový, replayový, bambuví koho, ale vím, že jsem takhle chodil a vždycky, než jsem někam vlez, tak jsem vytáhl motion tracker a teď vidím, že ten zmetek se pohybuje tady v chodbě, nepříjemně se blíží, jo, tečel doprava jako předtím. Kurva. No tam je furt. Jak se tam mám ale dostat, když ty tam kempíš? Použijem hlavu. Když já bych se vrátil zpátky, tady do toho... Jo, jenomže on... Půjdu tudy a on se může pohybovat těma šachtama, jenomže to by zase znamenalo. Já bych tam mohl být, ty vole. Hele, já to ještě zkusím, ty vole. To jsou taktiky. Kdybych já aspoň věděl, kde seš, bestie. Dobře, v klidu, ne. Víme, že strategicky obsadil tu pozici, ten má snad camp point normálně. Jo, ten ho má, ho, ten ví. Tak jo. Jo. Budu doufat, že nemyslí tak jako já. My jsme to vlastně chtěli udělat jak jo, my jsme chtěli jít a já pak chci jít, když vylezu tak doleva, jestli to půjde, jenomže tam by mohl být on, takže nechci chcít rovně, když vylezu takhle z toho. A poklopem. Nechci, pane bože, ty vole, hajzle, ten plesnivý, dej pokoj, to prčic, ty vole. Ten mě cejtí, já jsem se musel pozerat. Šel tam tu, jo. Kámo. V klídku, jsem neviditelný. Ne, jsem viditelný, pane bože. Já to nechci vidět. Do prdele, dostat je možný, sakra, já fuj, až tě přišel uklidnit můj pes. Jo lidi, ty vole, dáme to ještě jednou a pak teda do dalšího dílu budu muset vybrat, co s tím mám dělat, do háje.
Jo, tak jsme zase tady. Počkáme si, než projde. Ach jo, musíme to nějak vymyslet. Hlavně... Rozvážně, kde jsi? Strany. Dobře. Tady se pomaličku otevřu dveře, nic si neviděl, kamaráde, nic si neviděl. Hop. Málo kdy, co je? Málo kdy sprintujte, jo, to se dost nevyplácí v týhle, že to vidíte, že tady dostávám na prdel od slizký potvory, jo, ale... Někdy je to vyloženě nutný. Dallas, you okay? Ne, teď už ne. Když už mě dvakrát sežral, tak fakt ne, hele. Tak, vy si užívejte. Viděl jsem palivo? Jo, kampe, ty blbče, blbej! Kolik? Sice 50 jednotek, ale na jedno odstrašení to stačí. Tam, kam se potřebuji dostat, tak snad se snad ty, vole. Dostanu. Jo, bože, já se potřebuji. Jo, takže pojď plánovat, Kempe, pojď plánovat. Seš tady, proběhneš to, sem chceš? No, jako jo, no. No, na to to klidně obětuju. Ježišmarja, seš tam, ty zmetku. Seru na tebe. Klidně si pojď. Dělej, pojď. Jo! Dej to sem! Co? Ne. No moment, ty vole, ale neminul jsem. To je jedno, otevři to. No. Nebyl jsem tady, ale mám palivo. Easy, tady nikdo není. Sakra, teď nemůžu natáhnout brka. Ach, bože. Ne, Kempe. Hele, chceš si to vyřídit? Tohle byla vyloženě moje blbost, do prdele. Já se tam snad nedostanu dneska. Ty vole, jo, progres. Jde si. Byl to progres. Když jsme tady v pohodě, to je nice, ty vole, jo. Nejsme u ty mrtvolky. Nejseš tady, ne? Ne. Otevřej se, ty porchonte. Utečem tam. Dobijem plamenomet. Ať jsme ready. Teď už to vypadá dobře. Moje blbost byla tady. Byl jsem pod stolem, no samozřejmě, já jsem rozsvítil. No, což jako samozřejmě toho pána asi trochu naštvalo. Takže mi jednu kousnul, ale neva. Máme 200 jednotek, to je nádhera. Ježiši, on je tady. Sakra. Běž pryč. Při nejhorším se podíváme na mapu. Jo. No co to je ten vykřičník, sakra, já nevím. Nalákej vetřelce do primární ventilační šachty. Jasný, takže já tam musím... Ty vole, ne. Ježišmarja, ne. Že já si myslím, že tam budeme šplhat v těch... Ježiši, to je tohle!
Tak ty vole, na to dneska nemám. Nevím, ale já to ještě zkusím. Ale mý nervy jsou na pochodu už dost dostatečně, ty vole, abych to... Ach, bože, ty šmejde jeden. Jo, hele, já to risknu, no. Jako takhle, paliva mám dost, takže se nebojím, jo. Teď už zase jako se cítím dost jako hrdině. Co to je? Přehrát? No, jako já, když to pustím, jo, tak ho jsem nalák. Zastav to. Ne, to je jedno. Kdo neviděl film, což si nemyslím, že někdo takovej ještě existuje, nebo já bych ho znal. Tak se na ten film podívejte, což doporučuji, ať aspoň máte echo a tušáka, o co tady jde, otevři se, dělej. Hlavní ventilační šachta je tohle. Jo, je to ono, že jo. Hlavní ventilační šachta. Je tohle. Koukni na mapu. Jo, jo, je to ono, ale na to se teda podíváme příště. Protože dneska už mě opravdu omrzelo se nechat stále děsit. Já pevně doufám, že po cestě najdeme nějaký palivo. Že tu mrchu... Jdi pryč. Dotáhneme, ty vole, já to musím vypnout, než mě sežere. Dotáhneme pryč z naší lodi, že ho vyhodíme tou temnou komorou ven. Když tady máme to druhý DLCčko, tak si to... Nemyslím, ale to necháme na další díl, panebože, já jsem nervní, já bych nejradši šel a nejradši, ty vole, víte, co to bude, pohybat se v temných chodbách, to uvidíte. Takže pokud se to líbilo, pokud se chcete nechat dál děsit se mnou, zase se chcete trochu sežrat, slyšet můj řev a ryk a vůbec proklínání, pojďte do toho se mnou, dejte like, dejte odběr, pojďte do toho se mnou, nenechte mě v tom, když tak mě na mou osobní adresu dovalte nějaký benzín, vole. A uvidíme se příště, takže mějte se krásně, pište básně, nenechte se sežrat, bacha na dásně, na svoje a na ty vetřelčí, já si jdu dát fajfku, uklidnit se a zatím, čau čau a půjdem do těch tunelů, ty vole. Ty vole, půjdem do těch tunelů. Jo, tak, čau čau.